Tak, dneska si uděláme takový zajímavý test Mavicu Pro jedničky. Mám baterii, která má aktuálně 37 cyklů, je nabitá na 100% čerstvě. A já poletím dneska bez senzorů, takže já si je hned teď vypnu. Ano, jsou vypnutý, protože Mavic Pro v této chvíli potom letí bez senzorů podstatně rychleji a odstartuju. Tak byl zapsaný home point, místo vletu. A já teďka s Mavicem Pro poletím v normál módu. Tady na mém oblíbeném místě, v malé výšce. A poletíme zhruba do, ne zhruba, ale poletíme do 50% kapacity. A pak se zkusím navrátit. Poletím samozřejmě do 0% kapacity. A fouká mě vítr dozad. To znamená, že podle předpovědi by měl být 15 km za hodinu průměr, 34 km za hodinu v nárazu. Což není zase až tak strašný. Nicméně uvidíme, jestli se dokážu za těchto podmínek vrátit zpátky. Pakliže ne, tak budu muset přistát někde tady na té louce nebo na tom poli poněkud dříve. Ale nepředbíhneme. Každopádně teďka v každém případě, když mě fouká dozad, tak vidíte, že moje rychlost v normál módu s vypnutými senzory je přes 50 km za hodinu. V normál módu bez úpravy. Jenom to, že jsem vypnul senzory a fouká mě dozad. Uvidíme, jaká bude potom rychlost zpětná proti tomu větru, jestli bude dron bojovat nebo nebude. Každopádně tady touto rychlostí se dostanu podstatně dál. A pak bude záležet, jaký budou poryvy větru. Třeba teďka letím v 94 metrech. Uvidíme, jaký budou poryvy větru třeba ve 110, ve 120 metrech. Nebudu tu výšku nějak moc extrémně zvyšovat. A uvidíme. Každopádně 92% a už mám za sebou 2 km. Chci tím říct, že bez senzorů, když nefouká vítr, tak to letí zhruba 44 až 45 km za hodinu. Takže se na místo dostanete v podstatě rychleji za minimální spotřeby. Furt je to velice ekonomické. No a pak samozřejmě zpátky je to zase mnohem rychlejší. Když letíte proti větru tam a po větru zpátky. To, i když zahájíte návrat po větru v 50%, tak se dostáváte na místo vzletu podstatně rychleji. A v podstatě naposledy jsem letěl po větru z 5 km zpět a měl jsem 30% kapacity při návratu. Ano, což normálně nebývá. Protože samozřejmě ta rychlost se zapnutými senzory je prostě pomalejší. Je to jenom 10 metrů za sekundu, což je nějakých 36-37 za hodinu. Tady je úplně neuvěřitelný, 3 km daleko. A mám 80% kapacity na pěti, na článcích 3,86. Což je v pořádku. Jo, a vidíte, že ta rychlost je 51, 52 za hodinu. Uvidíme, kolik bude ta návratovka. Abych se bezpečně vrátil na místo vzletu, tak by musela být zase aspoň kolem 42, 43 km za hodinu. Pokud to tak bude při otočce, tak nebude žádný problém.
Tak, teď už mě to hlásí i ten vítr silný. Zajímavý, že mě to hlásí, když má vítr zádech. Nicméně, ještě jsem nezažil, aby na 5 kilometrech, teda pardon, na 83% kapacity, jsem byl 4 km daleko. To je úplně neuvěřitelný. Na této vzdálenosti jsem, pokud letím v normál módu a samozřejmě v bezvětří nebo proti mírnému větru, tak už tady se dostávám na nějakých 60% kapacity. Jo, a už pomalu bych se tady měl v podstatě blížit už k bodu obratu, protože Mavic Pro za normální okolnosti doletí zhruba 5 km daleko a pak už se to musí samozřejmě řešit, měnit. Už se musím teda, pardon, navracet. Tak, a teďka půjdu zase na své osvědčené místo. Pozor, opakuji, neletím ve sportu. A stále letím v poměrně malé výšce, 100 metrů jenom. Tak, dívejte se, je 79% a já jsem na skoro 5 kilometrech, což je neuvěřitelný. Tak, 5 kilometrů přesně, 77%. Já samozřejmě mohu udělat jednu věc, že se teďka na malou chvíli, třeba na 6 kilometrech, otočím a začnu se navracet, uvidím, jaká bude ta návratová rychlost. A podle toho buď zájím trošičku dřív ten návrat, anebo ho nechám tak, jak je. Každopádně vidíte, že po větru se dá doletět pohodlně poměrně daleko za poměrně kratší čas. Ale znova opakuju, je to vítr v zádech, jo? A samozřejmě ve 130 metrech bude foukat jiný vítr než třeba u země. Ano, tady kde jsem já. Tak, až dosáhnu 6 km, což je v podstatě hraniční hodnota při normálním režimu, tak se otočím a zkusím, jaká rychlost bude. Tak, teď se otočím směrem na home point a zkusím letět teďka proti větru. Teď se zvracím ze 6 km. Tak, a moje rychlost proti větru je 20 km za hodinu. Tak se podívejte, letěl jsem 50, zpátky letím 21 za hodinu, což je oproti 45 o dost míň, nicméně zahájili jsme návrat v dostatečné kapacitě, v 70%. Tak uvidíme, jestli touhletou rychlostí se zpátky dostanu. Takže tady je vidět, že pokud jsem letěl tam 50 a zpátky letím 26, tak to samozřejmě budou úplně jiný podmínky. Jo, a tak si vemte, že takhle odletíte po větru dál, pak vás i systém vyzve k návratu, ale vy už se nevrátíte, protože jste ten návrat zahájili stejně pozdě. Takže nahoře ten vítr, pokud mě to letí v normál módu kolem 45 za hodinu bez senzorů a teď mě to letí skoro o 20 km za hodinu míň, tak já se potom pokusím sklesnout nad úroveň terénu, jestli to pomůže, protože samozřejmě ve 130 metrech je jiný vítr než u země, ale nejdřív musím tady se dostat na to pole a samozřejmě neletím úplně přímo, letím tady takhle jako trošku bokem. Jo, ale
klidně by bylo možné dneska doletět s touhle spotřebou povětru hodně daleko, ale ten návrat, dokud bych ho zahájil v 55%, tak se 100% nestačím vrátit. To jako ne. Teď si myslím, že to vyjde a ještě tam bude snad nějaká rezerva. Ale už ta rychlost prostě ukazuje, že ten vítr tam je. A stále ne nárazové, jinak by to samozřejmě vystoupalo aspoň na těch... Vemte si, že v normál módu ze senzory zapnutými je návratová rychlost zhruba 36 za hodinu a vy teďka letíte 20. A ještě se to na 30 ani nedostalo, to znamená, tady ten návrat bude hodně zajímavý. A to jsem to zahájil opravdu poměrně brzo. Tak. Já vám pak ukážu, jestli pomůže sklesání do nižší letové hladiny. Tak, 52%. Dobrý. Každopádně, já jsem potřeboval 20%, kolik jsem měl? 70 návrat. 20% jsem potřeboval na zvládnutí. No, ještě nejsem ani na 4 kilometrech, to znamená, to bude hodně zajímavý. Já musím zůstat v téhle výšce. Dokonce i když klesám, tak se mě ta rychlost moc nezvedá, ale teď se to zvedlo na 25, jenomže jsem klesl o pár metrů níž. V momentě, jak se dostanu nad ty stožáry vysokého napětí, jak se přeletím, které jsou tady přede mnou asi 300 metrů, už to zase kleslo na 20 za hodinu. A tady si můžete ještě podívat, jak kleslo napětí. 3,54, 3,56, 3,55, ještě se může stát, že klesnu na napětí. Což by ale nemělo hrozit, pokud se vrátím k nějakým rozumným... v rozumné kapacitě, tak. Zatím 3,57 to je dobrý, krizový napětí na přistání je 3,4. Tak já už se potřebuji hlavně dostat tady za ty dráty toho napětí, abych sklesnul až k zemi. A u země ten poryv samozřejmě bude podstatně menší, nicméně vidíte, mám 4 km a mám 40%. Pokud to takhle půjde dál, tak už vím, že nedoletím. Tak, jak to vychází? 30%, 3,7 km. Tak už teď je jasný, že pokud se nezvýší rychlost návratu při poklesu, tak se tady projdu kolem té řeky, protože autem se tam rozhodně nedostanu, to ani omylem. To bude rozbáněný, abych jel tady po té zelené trávě. Takže se tady takhle projdu kolem toho pole docela daleko, ale teďka už jsme nad drátama. Tak já už využiju to, že začnu sklesávat. Možná u země bude ten vítr menší, budu víc schovaný. Dobrý je, že teďka jsou pole krásně
sklizený, takže se tam bude přistávat velice dobře. Tak a jdem dolů. Víte, že najednou se rychlost navýšila aspoň na těch 20, 32 km za hodinu, tak to je úplná paráda. Jo, tak teďka se dívejte, že já jsem sklesal ze 100 metrů do výšky 40 metrů, jdu stále níž. A najednou se mě rychlost navýšila na 36 za hodinu. 38. No, tak. Kdybych takhle začal klesat už dřív, tak bych na tom byl podstatně líp. No, teď bych mohl tu ztrátu možná dohnat. Protože vidíte, že najednou mě to u země zrychlilo na 37 km za hodinu, 38, klidně půjdu ještě níž. Tady o nic nejde. No, ale nedoletím. Doletěl bych, kdybych měl 20% navíc mě klesá napětí 3,45. Normálně můžu využít ještě těch 10% k návratu, ale obávám se, že budu přistávat na napětí během chvilky. Aby to nebylo tak vidět, jak to tady dám někde tady do pole. Každopádně se projdu po tom poli. 3,45, zatím napětí dobrý. Já to musím držet tady kolem té cesty, bohužel. Nebo bych mohl jít i po tom poli, ono je teoreticky dobře upravený. Ale dobrý. Takový kilometr bych ještě možná mohl dát. Tak, já ho zkusím ještě ponížit. Teď už bohužel musím doletět aspoň tam k tomu chomáči té. Jo, tady mám ještě. Dobrý, tak víme, kam to dáme. Tak, bude to zaparkovaný tady u tohoto. Tak. A můžeme se projít. Tak, teď vám názorně ukážu, jak můžete pohodlně drona v podstatě najít. Takže v aplikaci DJI GO 4 jdete normálně tady do nastavení, kliknete, dáte Find My Drone a tady se vám potom ukáže červená šipka, zrovna i z pozici drona, kde se nachází, tady vidíte jeho koordináty. Ano. Dokonce se může zapnout zvukový modul a blikání, ale to jenom v případě, že ten dron bude ještě pod napětím. V mém případě pod napětím nebude, takže v té chvíli já už s tím nic nenadělám a musím ho najít vizuálně. Nicméně tady vidíte i moji pozici. A pak už jenom tady ten kousek musím dojít. Takže tady pomocí aplikace Find My Drone, samozřejmě je to, když vám zmizne mapa v té základní obrazovce, v té aplikaci, tak samozřejmě tady potom bez problému si to načtete
A za předpokladu, že jste měli načtenou mapu, tak ten dron v podstatě takhle můžete najít. Tady je louka, pole, takže tady se to bude hledat velice dobře a bez problémů. Vidíte, že už jsem se dostal skoro až k řece, takže teďka už musím jenom popojit tu rovinku a budu u drona. Poznávací znamení je, že jsem si přistál u sloupu, kde ho potom aj lépe najdu. Naštěstí už přestalo pršet, takže se tady dá aspoň suchou nohou dojít. Kdyby bylo těsně po dešti, jak bylo včera, tak by člověk tam ani nemohl dojít. A vidíte, názorná ukázka, teď se mi to uspalo, že jsem zahájil návrat v 70%, což je velká kapacita. A podotýkám na napětí, a ta baterka byla nová, jenže zase další věc je, pokud ta baterka má třeba jenom 35 cyklů, 40 cyklů, ale je s ní lítáno málo, tak ona v uvozovkách zleniví. Zleniví to znamená, že ano, bude vám fungovat, ale mnohem dřív na ní klesne napětí a je potřeba ji používat pravidelně, aby se to napětí udržovalo v top stavu. Chápete mě? Jo, prostě když lipolku uložíte nebo lajonku a u lipolek je to 100%, když ji necháte dlouho ležet ve storage režimu a nebudete ji používat pravidelně, tak se stane to, že vám ta baterka zleniví a pak mnohem dřív na ní poklese napětí, protože kdyby to napětí nepokleslo dřív, no tak jsem byl v pohodě a mohl jsem si ještě třeba, já nevím, 400-500 metrů popoletět k sobě a bylo by to víc v pohodě. Ale tak to je špatný. V tomto případě s tím nic nenadělám a prostě musím počítat s tím, že sami jste viděli, že mě to nekleslo na kapacitu, ale na napětí. A přitom tam byla ještě dostatečná rezerva. Jo? Kdyby ta baterka byla používaná pravidelně, tak bych mohl letět možná aspoň do těch 6-7%. Ale bohužel, ale už vidím ten sloup, u kterého jsem přistál, už vizuálně vidím i ten keř. Takže je to opravdu chvilička, než tam dojdu, taková příjemná procházka. Další věc je, že opravdu, když letíte, tak je lepší při návratu, pokud to jde, sklesat co nejvíc k zemi, protože tam ten vítr je podstatně menší, než když letíte prostě nahoře. Jo, sklesal, kdybych sklesal už na začátku, co to šlo, ale já jsem se samozřejmě kvůli té oblasti držel výš a viděl jsem, že stejně budu ty dráty vysokého napětí nadlítávat. No tak kdybych v podstatě v klidu si sklesal a letěl aspoň těch 30 za hodinu, tak bych se vrátil. Ano, protože v normálním režimu to těch 30 letí, ale takto, když letíte 20, tak to je hodně špatný. To byla názorná ukázka, jak v podstatě 100% si pojistit, že nedoletíte. No, takže pozor na to, lítat vždycky, ale vždycky proti větru, protože zpátky úplně bez problémů se vracíte. A dokonce při takovým protivětru, když bude, kdybych letěl toto protivětru, tak bych klidně mohl letět do vzdálenosti takové, že návrat by klidně mohl být až třeba ve 40% baterky a ještě by mě zbyla malá rezerva, nebo respektive vyšlo by mi to akorát. Jo, ale jakmile dron letí přesně proti větru, no tak spotřeba se zrůstá a samozřejmě napětí. Tak pomalu se blížím k místu přistání. Za chvilku přepnu na externí kameru, abych natočil, jak jsem přistál. Viděli jste ještě další informace, že i když letím na non-DJI baterii
mode, tak i tak se dron chrání a při napětí kolem 3,4 už mě sám vyzývá k tomu, že okamžitě přistane, aby se nestačila vypnout baterka a nevypnula se mě za letu, tím pádem by dron spadl. Já už jsem byl teda v podstatě nad zemí, že jo, nějakýho půl metru ani ne. Tak za malou chvilky už tady budu, takže já budu teďka přepnout na externí kameru, kde už potom najdu drona v té slámě. Tak, já jsem přistál tam u toho keříku, tam u toho sloupu, někde předtím to bude v té slámě. Výhoda je, že tady ten testovací prostor je opravdu opuštěný. Další věc je, že tu v podstatě nikdo nechodí. A ještě dobrý bylo, že to bylo teďka posečený, což je super, protože kdyby to bylo neposečený, musel bych přistávat na cestě, zas by to bylo víc na očích. Když už vás postihne tady ten problém, že potřebujete přistát z nějakého důvodu, tak zavčasu si prostě najít nějaké místo a tam to prostě posadit, víte, kde to máte, a pak si proto v klidu dojít. Tak. Jak je reflexní, tak jsem s ním přistál úplně v pohodě. Akorát, že je tady vysoká ta, jak to bylo posekané, vidíte, tak takhle dron přistál. Vůbec nic mu není, je úplně v pořádku. Bohužel ta sláma byla vysoká, chudák se s tím nějak porovnal a test považuji za úspěšný. Vidíte, že dron, když se vypne, když se letí na to kritické napětí, tak se samozřejmě vypne, aby se ta baterka nezničila. Tím pádem potom nemůžete už využít tu možnost toho zvukového modulu, že dron vám začne pípat, případně, že vám bliká. Tohle jsem tady využít nemohl, ale jinak naprosto všechno bez problémů, přistání úplně v klidu.